žije ve světě. Zítra se změní jen to, co budeme dělat. Kde existuje pouze štěstí. Nezmění se to, jací jsme. Jednoho dne ale pochopí... Říká se tomu knihy. Kdo jsi. Přenesu do tebe všechny vzpomínky, které mám v sobě. Že to všechno... je jenom iluze. Proč by nás někdo chtěl o tohle připravit? Jeff Bridges? Nerozumíš tomu. Tehdy existovala i strašná kouř. Já už nejsem dítě. Ukažte mi to. Ve filmu... Neděje se něco špatného. Děje se něco špatného. Dárce. V neděli ve 20:15 na Joj Cinema.